nádherný. Wow, tak tady to nejde moc letět tu. Jako dobrá cesta, ale hubený to je, někde to je takový. Tady ty poslední zatáčce, mě to vyhodilo do podniku. Jo, jo, jo. No, tam nechceš spadnout, no. To stačí jenom kousek a... Cože? A jo, dobrý. Nevím, na to stejně není vidět. Kdybych to měl tady, tak jo, ale tam to nevidím vůbec. Ale můžu jet před tebou. Písky hrad. Jsme už trochu za Popradem, jedeme na sever do Velkých Tater Vysokých. Krásný. Krásný. Písky hrad. Potom vám hodím určitě mapku přesně kde je, tam taky to stojí za to navštívit. Jednou jsem tam už byl a je to tam fakt moc pěkný. Pěkný viadukt tady na dálnici. Tady je to teda na to, že máme být někde blízko Tater, tak tady ty Tatry nejsou vůbec vidět někde za náma. Měli by být tak vlevo od nás někde, mám za to. Ale Spišský hrad určitě doporučuju, tam to je moc pěkný. Wow, ty blávo. Wow, to je bomba. Celkově ten výhled tady, paráda. To musím taky dívat, kam jedu, ale to nejde, ten hrad je tak úžasný na kopců. Wow. Tady turisti z hradu. Jo, jedeme se klikat jít víc vlevo. Někteří to nechávají už tady. Protože parkování tam je dost mastný. Diding, diding, uj. Ale jako dneska, nevím teda, teď mě to tam nemám nastavený. Neujeli jsme tolik jak včera, ale bolí mě prdel. Máme za sebou momentálně nějakých 200 padé, dneska jsme to teda fakt nehnali. Byli jsme se vykoupat, odpočívali. Jídlo jsme si dali. Kurňa, ten se rozvášnil nějak, Tomáš. Wow. Ale začínaj nějaký klikatice, začínaj. Bomba. No je, zase tady něco kutěj. Jaj. Super, začaly zatáčky a ono se to rozbilo. Nejvíc katastrofická cesta, prčic. To je úplně nejhorší, co jsme zatím dneska zažili. No nic, tohle vás určitě nebaví, já vás vypnu a doufám, že narazíme za chvíli na něco většího. Tak jo, silnice, jak tak dá se říct, lepší. Už, tak doufám, že se to spraví úplně.
Uá, pěkný, pěkný. Snad nezačne pršet. Ale asi dobrý. Nevím, říkal nám borec na benzínce, co jsme ho potkali a trochu se s ním dali do řeči, že jako hlásí ho dešť, že by mělo začít pršet někdy kolem 6. večer. Tak doufám, že do té doby se někde zakempíme. Teď jsme tady v nějaký jakýsi dědině, nevím. Zůstaňte na silnici, aha, tak to mě neřeknu na dědinu. Ale je tady příroda teda pěkná, cesta sem taky, chci říct, s tím výhledama. Jinak byla rozbitý, jako jo, asi jo, asi jim to nevadí. Oni tady jezdí snad traktorama nebo tankama. Oh. Po takovejhle cestách. Wow, tak tady se mě to líbí. Tak, tady taková. Kopečky jsou tady moc pěkný. A nechci to zakřiknout, nevím, na co to mám zaklepat. A začaly mě fungovat klinky. Sami se nějakou záhadou opravili, tak doufám, že to vydrží a že už to bude fungovat zase, ale nevím, jak to, co se mohlo stát, jestli vás někoho něco napadá, klidně mě to napište do komentářů. Balíky tady, wow. Že by mě třeba začal fungovat i klaxon, tuka? Ne, nefunguje, klaxon nefunguje. Wow, ten kopec je tady boží. Krávy. Pěkný, pěkný. Krásná luka, kde? Co? Kde? Kde je? Uka? Kde? Kde? Nevidím. Nikde žádná tady je krásná luka. Doufám, že jste to viděli. Tam byla, bylo spíš krásné nepole. Tam je další nějaké hrády. Já! Já už teď to skočilo, takže jsem si narazil WC. Au, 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 au. Au, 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 au. Můžej hrbu. Jsme tady, tyjo, ten vypadá hezky. Tyjo, kámo, co to vezeš? To je hodně hustý stroj. Moc pěkný je to tady, jsme někde tady. Vidím vám určitě lepší mapku. Ale celou dobu směrem sem, fakt pěkný údolí. Skaliska, jak tam prolízá, je zarostlý stromama, hodně hezky to je. Wow, tam je ta hora, tyjo. Se měli do nějakého moc pěkného úseku.
Jo, kolik jsme dneska ujeli? Máme na to 775 za dva dny. Ještě to je 28 km. Kemp už máme vyhlídlej, objednaný, takže by to nemělo dopadnout jak včera. Volali jsme tam na poslední zastávce na benzínce a prej mají volno, v pohodě, že můžeme dojet. Krásná cesta. Krásná příroda, tam je zamračeno. Tady pěkný. Bomba, bolej mě teda kolena a prdel. Ale to už zvládneme ten kousek, pak si dáme pěkně chlazený pivo. Tady je nějaká pěkná cyklostezka, hodně. Tady chodějí sportovní. Jau, něco mě brutálně střelilo do ruky, ale moc. Au, to fakt bolí. Jsi nějaký kamen. Oho. Krásný hory před náma, když nic nebolí. Tady je radost sportovat tady na té krásný dlouhý asfaltce. Jo, to bych si chtěl projet na tohle. S výhledem tady takhle na ty Tatry, wow. Měli bychom už být kousek od kempu, si myslím. Bolí nás všechny, to celý člověk. Těšíme se už, až se zase trošku vyspíme. V klidu si jít odpočinout. Tady už by to nemělo být nic závratného extra. Co pap? Kolik? Pohoda. Kolik je? 18:13. To je super čas. Kurva, to bylo cesta. To není možný. Já už mám rozdrcený koule, jak to furt tlačím dopředu. Dobrý. No. Sorry. Konečně se mě to povedlo ustavit. Jo, zvládli jsme to.